Přeji vám dobrý den od nás z vinařství Michna ve Velkých Pavlovicích. Právě jsme v jednom z našich sklepů, který je plný toho nejlepšího z naší produkce. Nějak velký archiv tu nemáme, ale třeba z ročníku 2015 se tu pár kousků najde, protože to byl ročník, který se hned tak nebude opakovat. Pro soutěž To si vypijeme jsme z tohoto ročníku vybrali suché rulandské bílé, výběr z hroznů, které už máme tento poslední karton. Toto rulandské bylo vypěstováno ve vinicích Išperky na svazích kopce Sůdný. Je to jeden z mých oblíbených vinohradů, nejenom protože nám dává každoročně skvělá vína, ale i pro krásné výhledy do okolí, které se nikdy neomrzí. Tato rulanda je mohutné, ušlechtilé víno s plnou chutí. Barva je zlatavě žlutá, vůně květinová s ovocným nádechem. Chutí je toto víno mohutné a plné s medovými tóny danými vysokou cukernatostí při sběru. Přeji vám hodně štěstí i zábavy v této soutěži a mnoho radostných zážitků při pití našeho vína. Tak tedy na zdraví a pamatujte, že společně si to vypijeme.